Jednou přišel domů a řekl mi, proč mám tu skleničku jako nalitou sama. A to byl jako zlom, že já jsem to pití začala schovávat. I přesto, že k tomu v tu chvíli nebyl vůbec žádný důvod, protože to bylo v té fázi, kdy jsem fakt pila skleničku maximálně 2. Jenomže to, že to člověk začne schovávat, je jeden z těch jako zásadních ukazatelů, že to opravdu vede špatným směrem. Aj takto budú znieť zdravé reči pre zdravú dušu. Podcast Zdravá duša vám prináša Unión zdravotná poisťovňa. Snažíme sa neustále meniť životy Slovákov k lepšiemu a keďže psychická pohoda je základom pre zdravie, prinášame vám na túto tému rozhovory so zaujímavými hosťami. Pre našich poistencov toho však máme ešte oveľa viac. Všetky naše jedinečné benefity nájdete na union.sk. Meníme mentálne zdravie Slovákov k lepšiemu. Kedy naposledy ste spadli? A koľko ste na tej zemi ležali? Spadnúť na zem je pomerne jednoduché, špeciálne takto v zime, ale postaviť sa z nej a robiť všetko preto, aby sa to už nezopakovalo, je, dovolím si povedať, umenie. A ja som veľmi rada a vďačná za to, že takúto umelkyňu máme dnes aj v našom podcaste Zdravá duša, mamu, manželku, ženu, ktorá už niekoľko rokov inšpiruje a otvorene hovorí o svojom boji s alkoholom. Pozvanie do dnešnej debaty prijala Michaela Dufková. Miška, ahoj a vítaj u nás. Ahoj, moc děkuji za pozvání. Ja som naozaj vďačná, že si k nám prišla aj napriek strastiplnej ceste, lebo veď z Prahy na Slovensko dnes to bolo o to komplikovanejšie, ale už v poriadku, už sme zvládli aj tie nástrahy ciest, aj všetko, môžeme sa rozprávať, hej? Áno, idem na to. My tento podcast nahrávame pár dní pred Vianocami a tak sa v úvode opýtam hneď na to, že ako to vyzerá u vás takto pár dní pred Vianocami? Ale čo sa týka takej vianočnej atmosféry, stromček je, alebo nejaké adventné vence, výzdoba? Jo, nějaká výzdoba je, ale reálně já ještě teď mám nějaký besedy k filmu, takže ještě to není úplně, že bych byla na ty Vánoce naladěna, ale už snad příští týden poslední a pak už bych ráda zůstala u pečení a nějak si to užila s dětma. Čo ty pečieš, váriš? Co já peču? Teď mám zadělaný vanilkový rohlíčky a linecký a my těch druhů toho cukroví děláme s mamkou fakt jako hodně. Jo? Takový můj úplně, to, co je vždycky jenom na mě, jsou vosí hnízda, tak ty musím. Aha, to jsou také tradičné u vás? Jo. Aha. Nebo u nás to všichni mají strašně rádi, jako u nás doma. Aha, to jsou také ty škoricové, hej? Ne, to jsou takový ty... Čí? Já nevím, jak se to, jestli vy to děláte. Aha. Je to takový nepečený, kakaový a naplněný. Normálně se to plní takovým krémem s rumem, my to plníme krémem bez rumu a zadělá se to piškotem, nevím jestli... Aha, a tak asi vím, áno, dobre, no, ale my to nevieme bežně, ale dobré, to len to. Tak to je u nás jako nejoblíbenější, tak to musím udělat a jinak nás se schází pak na Štědrý večer hodně, je nás kolik? 11, 12. Pěkně. Takže a tomu samozřejmě odpovídá i to, jak to u nás vypadá na štědrovečerním stole, protože to je jeden nejí rybí polívku, druhý nechce vývar, třetí nebude jíst kapra, čtvrtý si nedá řízek, takže pak je ta nabídka na tom stole jako velmi bohatá. Ještě 2 druhy bramborového salátu, pekne. Brambory samotný. A to všetko robíš ty? Alebo za pomoci maminky. Dobre, aj muž, aj deti, alebo... Muž, děti ještě ne. Dobre. A upratuješ kedy? To stíhaš? Lebo veď keď máte toľko ľudí, tak asi chceš, aby to doma bolo aj také, že upratané. Já to chci, ale za prvé máme jako paní, která nám chodí pomáhat a už jsem tak jako ustoupila od toho, že bych potřeba, aby jsme opravdu měli jako naklizeno tak, že se dá jíst z podlahy. Máme jako doma psa, máme 3 děti, takže to uklidíš a za půl hodiny můžeš začít znovu. Takže to spíš tak jako... pofackujem nějak, aby to bylo jako přijatelný, ale nějaký vánoční velký úklid neděláme. Míši, spomenula si koláče, do ktorých pôvodne ide rum, ale ty ten rum vysádzaš. Chcem sa opýtať, či Vianoce sú veľkou skúškou pre teba, prípadne pre ľudí, ktorí riešia alkohol, ale presne je to sviatočné obdobie, ten alkohol je na každom rohu, kdekoľvek človek väčšinou príde na Slovensku, predpokladám, že aj v Česku. Je to tak, že tak na zdravie, štrngneme si. Je to veľká skúška, je to náročné obdobie? Je to velká zkouška nejen z hlediska toho, že ten alkohol je běžnou součástí těch Vánoc, ale Vánoce jsou i z hlediska emocí jako velmi náročný. Většinou máme tendence víc prožívat některé věci a pro spoustu lidí je to těžký období.
Takže nejenom z hlediska toho, že ten alkohol je fakt na každém rohu, ale z hlediska toho prožívání, kdy spousta lidí zůstane třeba samo, nebo už v té rodině není někdo, na kom vám záleží, tak v tomhle ohledu je to jako velmi těžký. Zmenil sa tvoj pohľad na Vianoce predtým a teraz? A ako prípadne? Tak on se změnil tím, že teď je střízlivý a předtím nebyl. Tak to je, myslím, takový zásadní rozdíl. A asi se změnil v tom, že pro mě je fakt důležitý být s tou rodinou a nějak si to užít, že fakt jako nebazíruju tolik na těch věcech, na kterých možná fakt spousta lidí ještě pořád je tak jako zaseklých, hlavně abychom měli jako naklizeno. A já i mamce říkám, prostě mami, nebudem pít tolik druhů toho cukroví, teď je to úplně jako jedno, to není to zásadní. Tak v tom ještě schodu nemáme, ale jo, myslím si, že pro mě je zásadní, že jsem u toho stromečku s dětma, jsem střízlivá a vidím to všechno trošku jinak. Poďme k tomu príbehu. Ak sa na to pozrie človek veľmi nezainteresovane, tak v podstate ty si mala taký, ja to nazvem, že pekný tabuľkový život. Svadba, dieťa a človek by povedal, že s ním veľa radosti, jasné, mamičkovské veci, ale že predovšetkým tá radosť. No v tvojom prípade sa stal opak. Spomína si ešte na ten okamih, kedy sa tá radosť z toho, čo máš, menila na radosť z takzvaného ďalšieho pohára alkoholu? Já si nedokážu úplně specifikovat ten moment, ale myslím, že jako zásadní v tom teďko, co jsi řekla, je, že já jsem tam právě tu radost úplně z toho, co mám v tu chvíli, prostě necítila. Vůbec nebyla nikdy na začátku? Ale určitě byla jako radost z toho, že máme zdravý dítě, samozřejmě byla obrovská, ale pak možná ty ostatní okolnosti, které byly a ta situace, ve které jsme byli, nebyly prostě ideální a v podstatě to hodně... Naražaš na to, že si sa prestěhovala k svokre a toto, alebo... Jo, a tak to byl samozřejmě jeden z těch, ale jeden jako z mnoha aspektů, jo, to, že tam ty vztahy nebyly ideální, to není žádný tajemství. Ale myslím, že ani ta sociální situace, ve které jsme v tu chvíli byli, to, že jsme se odstěhovali mimo Prahu, že já jsem úplně ztratila ty kontakty s lidma, se kterými jsem se do té doby vídala. Mně bylo 23, jo, což prostě na dítě je samozřejmě velmi, velmi brzo. A myslím si, že jsem na to fakt jako nebyla prostě připravená, no, na všechny ty změny, které se v tu dobu udály. Keď sa teraz na to spätne tak pozrieš, ja neviem, ktoré takéto prvé veľmi kritické obdobie si nápadne? V tých začiatkoch. Já to musím fakt hodně hodnotit zpětně, protože ono v tu chvíli to vůbec jako za kritický nepovažuješ, ale zpětně si myslím, že když bylo Izabelce kolem 3 měsíců, já jsem přestala kojit a hodně se tam jako začaly objevovat právě takový ty zásahy do soukromí a nějaký moje takový pocity jako zmaru, nebo nevím, jak to úplně vysvětlit. To si myslím, že bylo takový to první, kdy jsem si jako sedla s tou skleničkou a fakt jsem tu Izabelku uspala a bylo to takový to tak teď si dám tu skleničku a aspoň na chvíli jako vypnu. Zásahy do súkromia. Zásahy koho? Čoho? Ak sa môžem takto priamo pýtať. Jo, ono takhle to samozřejmě nepochopitelný a mě tady po pravý ruce sedí muž a mě se o tom hrozně těžko jako vnímám tu energiu. Jo, i přesto, že Ondra samozřejmě ví, jak já jsem jako na to velmi byla citlivá, ale do toho soukromí nám hodně zasahovala tchýně. To prostě tak je. A říkám, já myslím, že jsem na to jako extrémně háklivá. Fakt to nemám ráda, když mi někdo zasahuje do nějaký mojí jako bubliny, kterou já si velmi chráním i teď. V podstatě jako nikdo o mém soukromí, krom toho, co jako jsem sdílela, neví, co se mi jako v soukromí děje. A pro mě to je strašně důležitý. A nemám ráda, když mi někdo třeba šahá na moje věci nebo je jakkoliv přemístuje a to se jako dělo. A to vychází i jako z nějakého mýho dětství, kdy mi to dělal prostě děda můj, jako mamčin táta, ten byl na to expert a já to prostě nemám ráda, takže tam to samozřejmě tohle pro mě byl jako velký takovej spouštěč negativních emocí možná. Áno, manžela máš aktuálne po pravej ruke, ale predsa len ako na to vtedy, ak si ešte tak spomenieš,
reagoval manžel? Všímal si niečo, že sa s tebou deje? Uvedomoval si, vnímal ten taký napätý vzťah medzi tebou a svokrou? Možno, že teraz spätne, ako to ty vnímaš? A keď ste to už aj debatovali, rozoberali ste to veľakrát, tak teraz spätný pohľad je aký? Já myslím, že Ondra to ze začátku moc nevnímal, ono to ani nešlo, to jako nebylo tak, že bych začala do sebe lámat flašku vína za večer, to bylo fakt takový to plíživý po skleničce po dvou. První, kdo to vlastně začal vnímat, byla právě tchýně s tchánem, ty to nějak s Ondrou řešili, ale myslím, že on nějakou dobu to jako nechtěl vidět, nebo tomu možná nevěřil, tak pořád jsme spolu měli dítě, snažil se v tom vidět jako ne takový třeba problém. A myslím, a to se hodně opakuje, když někdo vidí film, že Ondrovi jako určitý věci vyčítá, ale myslím, že je důležitý si uvědomit, že jako jemu bylo v té době 25 a to je prostě málo který jako v tomhle věku chlap by asi dokázal nějak uvědoměle zareagovat, když se s tou situací ještě nikdy jako nesetkal. Jo. A na nějaký moje návrhy toho, že bychom se mohli odstěhovat, nebo že bychom se teda měli odstěhovat, že tohle jako nebude fungovat. Ondra moc tenkrát jako nereagoval, protože si myslím, že zaprvé jsme nebyli úplně ve finanční situaci, že bychom si to mohli dovolit. A hlavně v tom viděl pořád nějakou snahu těch rodičů nám pomoct, což tam určitě jako z jedné strany bylo. Já si nemyslím, že tchýně nějak záměrně jako mi chtěla škodit, že to je prostě, ona taková je. Ale nebyla tam... Možná Ondra to tenkrát tak prostě neviděl. Poďme si len tak troška, ak náhodou niekto vôbec nepozná tvoj príbeh. Poďme do obdobia, keď tvoja Izabelka mala 3 mesiace. Ty si začínala tak, keď ona spinkala po večeroch popíjať nejaký ten pohárik vínka. Manžel nebol doma, dajme tomu takúto situáciu. Ako si to ty vtedy vnímala, že tvoja dcéra spinka, ty si mama, prestala si kojiť a dá si ten pohárik. Ako si to najprv brala a potom ako sa to postupne vyvíjalo v tebe? No tak já jsem to nebrala vůbec jako něco špatného. Já si myslím, že tu skleničku vína, jo, sedíme tady 3 ženy a určitě každá z nás s tím má zkušenost, že si jako sedneme a večer si tu skleničku vína, já teda ne už 7 let, ale že si to ty ženy jako běžně dají, není to nic neobvyklého. Já jsem to u sebe nevnímala jako něco, co by mohlo být nějakým špatným směrem. A dlouho jsem to tak nevnímala. Ono totiž se pak tohle velmi rychle přehoupne do toho, kdy člověk na tu situaci ten reálný náhled úplně ztratí. A nevnímá, že už to jako přesahuje nějakou určitou mez, nebo to možná nechce vnímat. Po akom čase to bolo možno, že v tvojom prípade? Kedy už ty si neuvedomovala, že je to niečo už nad tú normu? Já myslím třeba, že to netrvalo ani rok. Že opravdu to jako bylo velmi rychlý a to je právě u žen jako na rodičovský dovolený dost takový typický. Protože ženy na rodičovský dovolený, aby jsme to uvedli, jsou velmi ohroženou rizikovou skupinou pro vznik závislosti nejenom na alkoholu, ale na lécích na úzkost a na lécích na spaní. To jsou takové jako nejtypičtější závislosti u mladých žen. Ty si napríklad na sebe, alebo v tom čase, alebo možno, že teraz spätne vnímala, alebo zamýšľala si sa aj nad tým, či si nemala nejakú tú popôrodnú depresiu a či toto nebolo nejakým spúšťačom, alebo si to vtedy ani vôbec neriešila, nič si to nejako takto nevnímala. Ale možno, že teraz spätne, čo sa ti vybavuje? Já si úplně nemyslím, že bych měla jako poporodní depresi. Určitě tam byl takový ten poporodní blues. Co ale jsem měla za sebou, byl jako velmi traumatizující porod, který samozřejmě na mě určitě nějaký vliv zanechal. Jako myslím poměrně velký, hodně jsem pak se na ty další 2 porody připravovala, aby se to znovu nestalo, protože to je jako zkušenost, kterou já dodnes cítím jako opravdu až takovou formu jako násilí na mě jako na ženě. Pamätáš si okamih, kedy manžel zistil, že toho vína piješ viac? Já úplně nevím, jestli si pamatuju přímo okamžik, ale vím, že jednou přišel domů a řekl mi, proč mám tu skleničku jako nalitou sama. A to byl jako zlom, že já jsem to pití začala schovávat. I přesto, že k tomu v tu chvíli nebyl vůbec žádný důvod, protože to bylo v té fázi, kdy jsem fakt pila skleničku maximálně 2. A i vůbec nechápu, co mě jako k tomu vedlo tenkrát.
Jenomže to, že to člověk začne schovávat, je jeden z těch jako zásadních ukazatelů, že to opravdu vede špatným směrem. Kde si to schovávala? Kde? Všude možně. Například? Ve skříni pod umyvadlem, ve skříních s oblečením potom, jako když už samozřejmě to se přehouplo do toho, že to ten problém byl. Pod gaučem jsem schovávala prázdné láhve. A neriešila si niečo také, že z teba ten alkohol bude cítiť, to víno? To ti nenapadlo, alebo vlastně... No to já jsem dělala všechno pro to, aby cítit nebyl, samozřejmě. Například, čo si robila? Třeba jsem si kloktala ústní vodou, než Ondra přijel domů, nebo jsem se snažila něco sníst. Ale pak ten náhled je tak mimo, že jsem mu říkala, že to, že ze mě cítil alkohol, není možný, že jsem 100% nepila, na 1000%. Snažila jsem se i různě oblafnout dechovej přístroj, takový ten... Ano. No. To pak jako vede až k takovým úplně absurdním situacím, kdy dneska, když si na to vzpomenu, tak mi to přijde tak absurdní, že se mi tomu chce smát, ale v tu chvíli to jako vůbec vtipný samozřejmě nebylo a není to jako vtipný, ale jenom, aby jako si člověk dokázal představit, jak jako absurdní ty situace pak můžou být. Dobre, a ten tvoj zlom uvedomenia prišiel kedy? Keď si povedala, že respektíve keď im aj okolie už po nejakom čase povedalo, že tak Miška. Oni tam ty zlomové momenty byly dva. Ten první byl třeba rok předtím, než jsem nastoupila léčbu. A to bylo takový to uvědomění si, jo, mám problém, ale ještě to zvládnu sama. Musím to prostě zvládnout sama. V čemž mě jako strašně nenahrává moje povaha, která je velmi jako urputná v mnohým a nějaký přiznání si vlastního jako... Zlyhanie? Já to hrozně nerada používám, protože si myslím, že propadnout do závislosti není selhání, to se prostě děje. Ale ano, v tu dobu jsem to tak určitě vnímala. Pro mě bylo jako naprosto nepřijatelný. A zase to vychází z nějaký jako samozřejmě z dětství, kdy moje maminka, která je zlatý člověk, milují nade všechno na světě, tak ale pro ní, protože jsme byli sami s mamkou a s bráchou od táty, jsme odešli hrozně brzo, tak pro ní jsem byla vždycky ta holčička, která je samostatná, všechno sama zvládne. No a teď přiznej si, že tohle jako sama nezvládneš, to je strašně těžký, takže to byl ten první moment, kdy jako jsem věděla, že mám problém, ale ještě jsem byla přesvědčená o tom, že ho zvládnu sama. Izabelka mala vtedy koľko už mesiacov? To už byly skoro 2 roky, si myslím. Protože já jsem tu léčbu nastupovala, když jí byly čerstvě 3. A dovtedy od tých 3 mesiacov si to nejakým spôsobom... Tam to nějak gradovalo samozřejmě. Ukrývala a nějak to tak prostě... Tam mezi tím byly i nějaký pokusy jako ambulantní léčby, ale to samozřejmě nikam nevedlo. To bylo jako pod nátlakem Ondry a rodičů jeho. A hlavně už to bylo ve fázi, kdy ta ambulantní léčba prostě není efektivní. Tam má efekt ve chvíli, kdy člověk tak jako možná spekuluje nad tím, jestli má nějaký problém nebo ne, ale ve chvíli, kdy tam ten problém je, tak... Čiže tie pokusy ambulantnej liečby prišli cca, ja neviem, keď Izabelka mala koľko, aby sme stalo tak časovo. Třeba rok a půl. Čiže vlastne cca rok a pol plus mínus. A potom, keď tá ambulantná liečba nepomohla, to boli cca tie 3 roky, keď... Alebo? Jo. Já bych řekla, že úplně tu první fakt jako, že jsem se někam dostala být pod nátlakem, to mohl být Izabelce rok a půl. Když jí byly tak ty 2 roky, tak tam přišlo fakt nějaké jako moje osobní uvědomění, že to je velký problém, ale že ho zvládnu sama. A teprve rok na to jsem nastoupila detox a intenzivní léčbu a to je vlastně ta doba, od kdy nepiju. Ešte sa vráťme do toho obdobia, kedy si to uvedomila a čo si možno, že sa snažila zmeniť? Ako si sa to ty snažila ešte sama nejako zvládnuť a zachrániť? No já jsem se hrozně snažila jako to pití zastavit, jenomže to už je v téhle fázi úplně nereálný. To třeba vydržíš jako 3 dny a pak zase člověk do toho jako spadne. A vlastně po každém takovémhle nějakém období většinou to napětí je jako ještě takový větší a ten stav je ještě horší. A jenom, jako abych možná ještě to doplnila, já jsem celou dobu chodila do práce, jo, což si spousta lidí furt představuje alkoholika jako toho člověka, co už je úplně mimo jako společnost. Ale 90% alkoholiků jsou alkoholici fungující, nebo funkční se jim říká,
který normálně fungují v práci, ještě mají zachovaný nějaký sociální status, rodinu, ale už to jako velmi ovlivňuje všechno, co vlastně dělají. Zaujíma ma, či ti aj tvoja dcérka Izabelka dávala najavo niečo, že mamina, si nejaká iná, mami, ja neviem, cítim z teba alkohol. No to byla hrozně malinká. To Len či náhodou možno, že nejaké zmeny, niečo, nič, hej? Ne, já myslím, že jediný, co tak ona jako vnímala, že jsem třeba víc spala, jo? Že večer. A já, jak jsem byla jako večer, tak ona většinou to bylo třeba hodinka, maximálně 2, kdy já jsem byla pod nějakým vlivem, než ona usnula. A to ona většinou nestihla zaregistrovat. Čo kolegovia? Nic. V práci to nikdo nevěděl. Vůbec. Čiže vlastne ty si normálne v práci urobila všetko to, čo si potrebovala, prišla domov, dajme tomu, že postarala sa o rodinu a potom, keď, ja neviem, manžel bol napríklad kde, alebo ako to bolo? No, Ondra vlastně dělal ještě do minulého roku tenisového trenéra a ta práce samozřejmě obnáší většinou to, že pracoval od třeba 1 od odpoledne do 8 do 9 večer. To znamená, že jezdil domů jako pozdějc a já jsem pak samozřejmě měla tu možnost mezi tím, co jsem uložila Izabelku a tou chvíli, než on přijel do sebe nalejt to množství alkoholu, který jsem potřebovala a většinou jako odpadnout. A bolo ti dobré, alebo aký si mala v tom ty pocity? Vůbec. To už jedeš fakt jenom na ten pocit, na to, že se prostě úplně jako vypneš. A pak už je to jako o tom, že tím vlastně utlumíš ty abstinenční příznaky, které samozřejmě se začínají objevovat. Koľko si toho vypila len tak pre predstavu? Možno, že aj maximálně? Maximálně před nástupem na tu léčbu třeba 2,5 litru vína za ten večer. Každý večer? Každý večer. Tam už to jako bylo na denní bázi. To išlo aj do peňazí, nie? Alebo ako to si riešila? To je jako... Ono to zase tolik do peněz neleze, jo? Protože samozřejmě v České republice a tady určitě taky jsou takový ty vinotéky, kde prodávají stáčený víno a to prostě stojí, jako ten litr stojí 65-70. Já nevím, jak se to posunulo, ale jako finančně samozřejmě to jako není taková rána, bohužel, jako do rodinného rozpočtu. Ale teda cca necelé 3 litre plus minus, ak to zaokrúhlíme. Jo, těsně před tou léčbou, jo, třeba poslední, já nevím, 2 měsíce, tak předtím se to nějakou dobu to rostlo, že jo. Dobre, a teda keď Izabelka mala tie 3 roky, tak vlastne už si prišla ty na to, alebo aj vplyv okolia? Určitě tam byl jako vliv okolí, to bezesporu, ale to rozhodnutí tenkrát vyšlo čistě ode mě, ale to už byl jako strach, že buď mě zabije to, že piju, anebo to, že střízlivím, protože oni ty abstinenční příznaky jsou za prvé nebezpečný, za druhý extrémně nepříjemný a já jsem z nich fakt měla strach, protože ve chvíli, kdyby tam nastal nějaký epileptický záchvat nebo nedej bože delirium, tak to je prostě životohrožující stav. Ty si aj uvedomovala, čo, alebo ja neviem, keď si vypila, dajme tomu tie fľaše toho vína, pamätá si niečo z tohto, alebo vôbec nič? Máš len také, že... Moc ne. Fakt, jako mám nějaký samozřejmě čo sa vlastne s tebou dialo? Záblesky, ale spíš ne, spíš si to nepamatuju. Prípadne, ak ja neviem, Izabelka sa v noci zobudila, ty si nepamätáš vôbec, že takéto niečo, alebo ona by potrebovala maminu mať pri sebe, ale zhodou okolností ty si... Či len máš nejaké takéto vzpomínky, alebo je to také, že vôbec netušíš? Spíš netuším. Díky bohu tohle se jako nikdy nestalo, že by tam hrozilo jako něco Izabelce, respektive byl doma Ondra vždycky. Jo. A nebo když jsem měla takový ty tendence pít, že bych jako s ní byla sama, tak jsem zavolala svojí mamce, aby si ji vzala, aby ji někdo hlídal. Jo, že tam byl nějaký furt pud sebe záchovy jako strachu o to dítě, že když jsem věděla, že bych ji já mohla ohrozit, tak jsem ji radši dala někomu jiným. K liečbe sa ešte vrátime. Ja sa len chcem ešte vrátiť troška do tvojej minulosti. Aká je možno taká tvoja prvá spomienka spojená s alkoholom? Koľko si možno mala rokov a ako si možno, že ty ako, dajme tomu, ak to bolo ako dieťa, vnímala ten alkohol? Já si ti úplně, mě se na to zrovna nedávno někdo ptal, jestli vím, kdy jsem alkohol ochutnala poprvé. Já to úplně nevím, kolik mi mohlo být, ale zcela jistě to bohužel bylo jako z rukou někoho z rodičů, což je naprosto jako typický příklad České i Slovenské republiky, že v průměru vlastně alkohol děti ochutnávají ve věku 11 let a od rodičů.
Takže u mě to jako nebylo jinak. Myslím si, že to bylo ale později, že mi mohlo být třeba 13, 14. Pamätáš si, ako bol u vás doma v rodine prezentovaný alkohol? Bola to taká, že bežná súčasť života, ale bolo niečo špeciálne, výnimočné, ako? No tak taťka taky byl alkoholik, takže ten samozřejmě pil hodně, ale pil jako skrytě, taky v dílně, v podstatě si jako nepamatuju, že bych ho viděla sedět u stolu s pivem a moje mamka nepije téměř vůbec. Takže u nás to jako, u mamky nikdy to nebylo, takže bychom ji viděli pít. U táty samozřejmě pak jsme jako věděli, co se děje. Ty si to ako vnímala ako dieťa, že ocino pije? Já jsem ho moc pít neviděla, ale určitě jsem nějakým způsobem vnímala ty hádky, které mezi mamkou a tátou byly. Ale že bych si nějak jako vyloženě pamatovala, že jsem ho viděla někde opilýho, to až spíš jako v pozdějším věku, někdy třeba v pubertě. A vnímala si to ty ako dieťa, že tvoja mamina sa trápi, pretože tvoj ocino pije? A případně, ako si to ty vysvětľovala možno? Takže jsme od taťky odešli, když mě bylo 8 a v tu dobu já jsem to vůbec jako nechápala. Já jsem to mamce strašně zazlívala, že jsme odešli a samozřejmě až s postupem jako času a věku jsem přesně pochopila, proč to udělala. Ale to, že se nějakým způsobem trápí, jsem určitě vnímala. Ty si skôr akože obviňovala maminu, že prečo nechala ocina, alebo ako si to vnímala? Jo, já jsem ji obviňovala. Já jsem vlastně, když jsme odešli do Prahy, tak to byly jako scény téměř na denním pořádku, že jsme tam tátu nechali a jak to mohla udělat a že si zabalím kufřík a pojedu zpátky. A mamina ti to vtedy jako vysvětľovala? Mamka nám nikdy jako neříkala, prostě táta pije a proto jsem od ní odešla. Ona vždycky to nějak se snažila jako zaobalit. A chtěla, aby jsme si na to jako jednou přišli sami. Nikdy ho nějak neočerňovala, nepošpiňovala před náma vůbec. Máš pocit, že by to bolo ako tabu téma, alebo len ona ako keby naozaj chcela, aby ste vy sa na vlastné oči, aby vám ona nevkladala nejaké svoje názory, hej? Jo. Že nechtěla nám... Je takový to, co se často teď děje, že se prostě rodiče navzájem očerňujou. To vůbec nebylo jako mamky styl. Prostě my jsme tátu nějak vnímali, nějak si ho pamatovali a ona chtěla, aby jsme si na tohle případně jednou přišli sami. Takže když jsem řekla, že si zbalím kufřík a pojedu za tátou, tak ona mi řekla, že si to tak cítím, tak ať samozřejmě jedu. Ty si vnímala aj možno, že z maminej strany to, že ona sa snažila aj ocinovi pomôcť, alebo niečo takéto si ty v detstve cítila, alebo... No, myslím, že na to jsem byla hodně malá, abych tu situaci nějak dobře pochopila z jedné strany a z druhé táta opravdu jako tím, že pil hodně v té dílně a my jsme ho vlastně neviděli, tak já jsem neměla takový ten náhled, že bych ho viděla jako tak často opilýho, nebo to vnímala jako takový problém. Neviem, či teraz spätne, alebo či si to tak nejako zvedomila, alebo ako to máš, ale či nejaké tie vzorce správania sa súvisiace s alkoholom v prípade tvojho tatina sa presnuli na teba. Pýtam sa to preto, lebo Americká asociácia pre medicínu závislosti sformovala takú teóriu závislosti a hovorí o nej to, že závislosť je primárne chronické ochorenie mozgových centier odmeny, motivácie, pamäti a ďalších súvisiacich funkcií, pričom rozvoj tohto ochorenia približne z polovice určujú genetické faktory. Tak či to ty nejako máš už teraz možno tak zvedomené, že áno, dá sa to povedať, že to platí aj v prípade tvojom? Neviem. Oni ty studie o tom, jaký vliv má genetika nebo vyloženě jako, jak to je, jsou takový sporný, jo? Protože zase jsou studie, které říkají, že to prostě není tak, že by se to dalo jako v podstatě zdědit. Co je ale, myslím, zásadní z toho, na co se ptala, jestli jsem si to mohla nějak přenést z dětství, jako nějaký ten sociální vlastně vzorec nebo... Už napríklad to ukrývanie. Že vlastne ani tatina si nevidela, ale v podstate ja to nechcem porovnávať, veď ani nemám oprávnenie, ani nič, ale plus, mínus, ako keby, že na svojom vlastnom príbehu... Jo, určitě tam nějaký společný rysy jsou i povahový státou toho. Já jsem si jako velmi dobře vědomá a nemyslím si, že jsem to úplně možná navnímala ještě, když jsme s ním žili, ale v tu dobu, když jsme tam jezdili za ním, kdy tam hodně jako zaznívalo, co se mu v životě děje špatného a... Ako to ocino rozprával, hej? Jo, a tam myslím, že z té doby je možný, že jsem si nějaký vzorce určitě jako přenesla. A je ten transgenerační přenos je prostě problém, nejenom u pití, to je u násilí, u spousty jiných témat.
Pamätáš si na nejaké ocinové vety, ktoré možno, že aj ty si použila pri svojej, nazvem to, obhajobe? A určitě je tam, mám to pod kontrolou. To 100% jsem od táty slyšela taky. A v jeho prípade si to ako vysvetľovala vtedy ako dieťa? To nebylo jako dítě, to už jsem byla v pubertě, ale to jako my jsme spolu vedli velký dohady o tom, že já jsem nechtěla, aby byl, aspoň když my jsme tam byli. A on mi samozřejmě na to řekl, že to není tak, jak to jako já vidím a že to přeháním a že to mám pod kontrolou. To jsou přesně věty, které já jsem samozřejmě pak použila taky. Mm-hmm. Ďakujem za ten pohľad do vašej rodinnej minulosti. A poďme teda návrat, keď Izabelka mala 3 roky a ty si povedala, že už to ideš riešiť inak. Ako si to teda riešila? Já jsem nastoupila, v tomhle mě hodně pomohla ta zkušenost už s tou předchozí ambulantní léčbou, protože jsem se obrátila na tu adiktoložku, ke který jsem chodila. Řekla jsem jí, že prostě to nezvládnu, že potřebuji opravdu jako na detox nebo prostě okamžitě někam nastoupit. Ona díky bohu mi fakt během 3 dnů sehnala místo na detoxu v Ústřední vojenské nemocnici v Praze. Čiže v priebehu 3 dní plus minus to už bolo ako kebyže vyriešené, hej? Respektíve vyriešené to, že už niekam pôjdeš. Jo. Což si myslím, že jsem měla obrovský štěstí, protože ta čekací doba u nás je strašně dlouhá na ty státní zařízení. A na tom detoxu jsem byla 8 dní a hned potom jsem nastupovala stacionární léčbu na 7 týdnů. Pamätáš si na tie dny detoxu? No, čo sa s tebou dialo? To si pamatuju jako velmi dobře. To bylo strašný. Jak z toho fyzického hlediska, protože tam nějaká medikace se nasazuje, až když člověk jako je vlastně téměř střízlivý. A já jsem tam nastupovala, a měla jsem, já nevím, 2,77 promile, fakt jako hodně. A teď jsem měla strašný stav z těch odvykacích stavů, který právě přicházejí většinou těsně před tím vystřízlivěním, maximálně 2 dny potom. A oni mi nějaký první léky dali, až když jsem fakt měla třeba 0,18 promile, jo, fakt skoro nic. A teď, jak jsem vystřízlivěla v tu noc, jo, tak pro mě vlastně to uvědomění si, kam až to jako zašlo, byla úplně taková tvrdá jako srážka s realitou, kterou si myslím, že jsem potřebovala a do té doby jsem ji prostě neviděla. Mm-hmm. Ja by som sa možno, že tak len pre predstavivosť, aj keď nás počúvajú ľudia, ktorí možno, že majú vo svojom okolí niekoho takého blízkeho, prípadne niekto, kto možno, že chce to podstúpiť, ale nejako to nejde, že možno, že čo sa vtedy na tom detoxe s tvojim telom, s tvojou hlavou, mysľou dialo? Možno, že aké pocity, ja neviem, ak si sa pozrela do zrkadla, čo si videla na začiatku, možno čo po pár dňoch, aspoň len také troška. Jo, na začátku je to hodně o těch fyzických abstinenčních příznacích. To znamená třes, pot, neschopnost spát, nevolnost. Takže tam člověk úplně na možná nějaký ještě takový zamyšlení se není toho jako schopný, protože se potřebuje popasovat s tím, co se děje s tím tělem. Myslím, že ten 2., 3. den byl jako nejhorší z toho psychického hlediska, kdy fakt dojde k nějakému uvědomění si, kam to člověk dopracoval, co se vlastně stalo. Jsou tam přítomný ty psychické abstinenční stavy, což je úzkost většinou a nervozita. To jsou ty první dny. Nechcela si to hodiť? Nechať tak a že idem preč? Chtěla. Hned ten první den jsem Ondrovi psala, že tam nemám co dělat. Tak pro mě přijede. A čo ti odpísal? Já nevím, myslím, že jak na to zapomenu, že jsem přesně tam, kde mám být, něco v tom smyslu. Což samozřejmě já jsem hned 2. den jako taky věděla, ale myslím, že to je taková typická reakce někoho, kdo nastupuje do léčby, že nám se to teda v Alkosu moc neděje, ale vím, že mnohdy klienti říkají, když třeba prošli i nějakým jiným typem léčby, tak mají někdy pocit ty první 2-3 dny, že tam jako nemají v té léčbě co dělat. Ale po tom týždni toho detoxu už, nevím, názvem to bylo lepší, alebo ako bylo? Určitě. Pro mě jako nejhorší byly ty první 3 dny, 4 možná, a pak už to šlo hodně nahoru.
oni ty fyzické abstinenční příznaky trvají maximálně týden, zpravidla ne díl. Miška, aspoň v takej skrátke sme si prešli tvoj príbeh, aspoň čiastočne, naozaj veľmi čiastočne. Ty si konec koncov o tej svojej ceste s alkoholom napísala aj knihy, jednak Zápisník alkoholičky, no a potom aj pokračovanie Zápisník nealkoholičky. V lete prišiel na platná kín film inšpirovaný tvojou životnou udalosťou Zápisník alkoholičky. A poďme sa teraz pozrieť na ten život abstinenta, život po liečbe, ak to môžem povedať, že vyliečený človek. Ty si už 7 rokov abstinentka. 7, dobre, hej. Tak ja neviem, môžem to nazvať po vyliečení, alebo ako ťa môžem nazvať? Neexistuje vyléčený alkoholik. Říká se buď abstinující, nebo léčený, ale neříká se vyléčený. Ty si hovoríš ako? Já si moc takhle netituluji, abych byla úplně jako upřímná, ale když tak většinou abstinující alkoholička. Je mi to takový prostě možná nejbližší, nebo nevím, jak to říct. Míši, čo sa zmenilo v tvojom životě? No, tak když bychom se jako fakt podívali až k dnešku, tak samozřejmě strašně moc věcí, ale furt, ať se jako změnilo cokoliv z nějakého mýho profesního třeba života, tak pro mě se hlavně změnilo to, že každý ráno vstávám s čistou hlavou, což je jako to nejdůležitější. Kdyby se okolo cokoliv jiného dělo, tak tohle je to, na čem mi extrémně záleží, protože když to takhle je, tak pak samozřejmě můžu fungovat jako máma a ve všech svých ostatních rolích. Kedy si uvedomila, alebo možno, že kedy prišlo také tvoje prvé uvedomenie si, že čo ti ten alkohol bral a čo ti teoreticky najprv možno, že zobral, lebo veď vy ste boli s manželom aj od seba a ja neviem, kedy si to tak ty začala uvedomovať, že čo všetko o čo som prišla a možno, že čo by som nezískala opäť, ak by som sa na tú cestu nedala. Já to možná dneska už vůbec nevnímám tak, že jsem o něco přišla. Určitě samozřejmě byly nějaké okamžiky, kdy jsem prostě nebyla střízlivá. Byly to několikeré Vánoce, nějaký narozeniny, takový ty životní události. Ale mě ta zkušenost strašně moc dala a zase, kdybych si tím neprošla, tak tady spolu dneska nesedíme a myslím si, že ten příběh už pomohl díky bohu strašně moc lidem. Takže já jako nemůžu říct, že by mi to něco vzalo. Myslím si, že mi to hodně dalo, hodně jsem se toho o sobě naučila. Ako si teraz spätne uvedomuješ, čo s tebou robil alkohol? Ako ťa prípadne menil? A ak by si nenastúpila na koľaj liečby, kam by ťa to mohlo až doviesť? To si myslím, že už asi bych tady nebyla pravděpodobně, že to moje tělo už taky nemělo daleko k nějakému minerálnímu rozvratu a já jsem fakt jako vážila třeba 50 kg, 55 a mám skoro 180 cm, takže to samozřejmě bylo malinko, nejedla jsem. Ale takhle, jo, jak se znám, tak když bych tu léčbu nenastoupila tenkrát, pravděpodobně bych ji nastoupila o možná, já nevím, pár měsíců kvůli dcerke, alebo? No, určitě, jako Izabelka samozřejmě byla velká motivace, ale jak moje povaha je někdy na škodu, tak mi je v mnohým nápomocná, že já když fakt jako padnu na to dno, tak se z něj dokážu odrazit a kousnout se, jo, a prostě to jako nevzdat, jo. A myslím si, že by mi prostě, že bych sama sobě asi nedovolila úplně to vzdát, to by muselo přejít nějakou hranu, nedovedu si to představit, ani možná nechci. Spôsoboval v tebe alkohol aj nejaké tie stavy úzkosti, prípadne depresie, alebo čo, ak sa pozrieme na tú psychickú časť? No určitě mi úzkosti rozjel. Mně se ty úzkosti neobjevovaly samozřejmě ve chvíli, kdy jsem byla pod vlivem, ale objevovaly se jako jeden z těch abstinenčních příznaků. To znamená, že asi ako, aby sme sa na to vedeli naladiť, že čo sa s tebou dialo? Co se se mnou dělo? Tak kdo zná úzkost, tak ví, že tam má jako mnoho podob. U mě to byly takový ty stavy, že nemůžu dýchat, pocit, že skolabuju, že mám infarkt. No a s prvním lokem to samozřejmě vždycky odeznělo. A to tak jako říkám, že já jsem si bohužel ty úzkosti vypila a ty mi jako zůstaly. Jo, že to je možná takový to, co si nesu z té doby.
A úplně mě vyřadili letos v únoru z provozu, takže to zase byla situace, kdy jsem opravdu úplně prostě zůstala zavřená doma. Nebyla jsem schopná řídit auto, postarat se o děti, nic. Byla jsem schopná jenom ležet na gauči s pocitem, že prostě buď umřu, nebo zabiju sebe, nebo zabiju děti. Úplně jako absurdní prostě myšlenky, které jsem vůbec nechápala, proč se dějou. Nebyla jsem schopná být sama a zase prostě nějak zafungovalo díky bohu to, že za prvé jsem se dostala k dobrému kontaktu na skvělou holčinu, která mi pomohla, a za druhý jsem zase se prostě kousla a nějak se odrazila. No. Ale to byla teda taky procházka jako peklem, teda musím říct. Myši, spomeni si na nejakú takú prvú prekážku, na ktorú si ty narazila po absolvovaní liečby, ktorá tebou nejako zachvela, zatriasla a povedala si, že fú, a čo teraz? No, ten první rok po té léčbě u mě byl jako extrémně náročný. Já jsem vlastně nastoupila na léčbu a druhý den, myslím hned, mi zemřel děda, se kterým jsem žila v podstatě celé dětství. Takže to bylo takový jako první, kdy si myslím, že nejenom já, ale celá moje rodina jako byli ve velké panice, že to nedám, že prostě v podstatě hned na začátku skončím. Ale dobrý, to jsme nějak zvládli. Vtedy si inak siala po niečom, alebo... Já fakt od toho detoxu jsem se nenapila. Pak jsme měli s Ondrou jako velmi složitý období vztahový. No a pak se mi zabil táta, takže to bylo vlastně půl roku po nástupu na detox, takže to jako bylo velmi, velmi těžký. Ale... Napadlo ti niekedy, že ten alkohol... Že bych jako po něm sáhla? Alebo... Úplně ne. Jo, jako mám-li být upřímná, takže by přišla chvíle, že bych si řekla, já to prostě nedám bez toho, abych se napila, a to se nikdy nestalo. Jako co je pro mě velmi ohrožující, kdy se ten šuplíček otvírá a je to pro mě velká práce s hlavou, jsou právě ty úzkosti, je to nějaký pocit jako bezmoci, že nemůžu prostě s nějakou situací něco udělat, je to nějaký pocit nespravedlnosti. To jsou pro mě takové jako nepříjemné emoce, kdy vím, že se musím mít nějak na pozoru, že tam má, protože ta závislost v té hlavě jako nikdy nezmizí. Ona tam nějakým způsobem je a má přesně tendence se ozvat ve chvíli, kdy je člověk nějakým způsobem oslabený v určitých směrech. Takže to pro mě samozřejmě třeba v tom únoru byla jako velká práce to nějak vyvážit, aby nepřevážel ten závislostní jakoby šuplíček a ty úzkosti jsem nějakým způsobem neměla tendence zapíjet. Ale že bych vyloženě měla nakročeno k tomu si otevřít láhev nebo si jít koupit, to se naštěstí nikdy nestalo zatím. Ono sa to niekedy aj hovorí, že jednu závislosť vystrieda druhá. Napadlo ti to niekedy? Že ja neviem, alkohol vymením za niečo ďalšie? Úplně mě to nenapadlo, ale vím, že si jako musím dávat pozor a třeba hodně jsem si právě u těch úzkostí musela dávat pozor, abych třeba nesáhla po lécích, které jsou taky vysoce návykový. A já jsem to řešila tenkrát i jako s psychiatrem, kdy jsme hodně mluvili o tom, že v tomhle musím být opatrná, protože bych mohla mít ty tendence do toho sklouznout. Takže to spíš o nějakém hlídání se, on žádný extrém není dobrý, ať už je to sport, nebo ať je to práce, nebo cokoliv jiného. Takže se snažím spíš držet někde uprostřed. Tvoj najbližší a tvoje okolie pozná tvoj príbeh, vie, čím si prešla, ale človek stretáva rôznych ľudí, prichádza na rôzne akcie. Ja neviem, kedy naposledy ťa možno, že niekto ponúkol alkoholom a čo to s tebou robí a prípadne ako reaguješ na to? To už bude dlouho, ale stalo se mi, když jsme byli ve Varech uvízt právě film. Měli jsme tam k tomu velkou tiskovou konferenci. Jo, jsem nemohla přijít na to slovo, pardon. Tak vycházíme z restaurace a jedna prostě podnikatelka, která nás tam byla podpořit, tak odjížděli na party luxusní šampaňský a ona mi říká, Míšo, pojďte s námi. A teď Tomáš Jindříšek, což je náš kamarád, který nám hodně pomáhá s projektem Ženy s odvahou, který se váže k filmu,
tak jí říká, hele, to asi není úplně dobrý nápad, co by tam Míša jako dělala. A ona se mě pak večer omlouvala, že jí to prostě vůbec nedošlo, takže mnohdy to je spíš nějaká, jako, že to těm lidem nedocvakne, než že by to bylo nějaký, že by mě jako záměrně chtěli do té situace dostat. Tebou to ako zamávalo? Alebo čo, keď vlastne si počula tú jej reakciu, čo ti vtedy možno, že napadlo? Ja neviem, už to máš nejako tak prijaté, že to neriešiš, alebo... Jo, já to neřeším. Já jsem se tomu jako pousmála, řekla jsem jí, že ne, že to není asi úplně místo pro mě. A spíš mi to přijde takový vlastně úsměvný. Oni se pak chudáci ty lidi cítí jako nepatřičně, jo, ale to vůbec jako není důvod. Já zase si umím nějak nastavit hranice a říct, ale ne, tohle jako není akce pro mě, nebo ne, já prostě nepiju a nějak víc to nerozváním. Míši, my ľudia sme rôzni, rôzne reagujeme, rôzne vnímame. Ty si nejako vnímala možno, že pohľady alebo reakcie okolia, že si alkoholička? Jako v době, kdy jsem pila? To jsem to moc nevnímala, protože ono to moc nevnímáš, to okolí. A pak se samozřejmě nějaký straníš, že se vyhejbáš nějaký třeba širší rodině, takže to jsem dělala. Tím pádem jsem to nevnímala, protože jsem se tomu vyhejbala. A teraz spätne? Prípadne, alebo ja neviem, možno, že suseda ďalšej susedy, či možno, že niekedy na to ešte niekto poukáže, že ty si bola alkoholička. A čo to možno, že s tebou robí? Pýtam sa to preto, lebo ak nás niekto počúva, kto je tiež abstinujúci alkoholík, možno, že ako na to reagovať? Prípadne, ako si sa s tým popasovala ty? Já jsem se vlastně, spousta lidí se toho strašně jako bojí, jo? Když o sobě řeknou, že třeba prošli léčbou nebo že jsou abstinující alkoholici. A já jsem se nikdy nesetkala s žádnou negativní reakcí. Většinou to lidi jako hrozně ocení, že vědí a dokážou pak daleko líp reagovat. Ono ti pak jako nikdo tu skleničku prostě nenabídne, protože když jsi v tomhle úplně otevřená, tak pak se nedostaneš do jako zbytečně třeba konfrontačních situací. A říkám, mně se nikdy nestalo, že bych se setkala s nějakou negativní reakcí. Míši, čo sa zmenilo u vás doma po liečbe? Vtedy si ten alkohol, to víno kupovala asi sama. Teraz, ja neviem, máte doma nejaký alkohol? Alebo čo máte doma? Prípadne, ak máte nejakú oslavu. Ako to vyzerá teraz? Jo, já si myslím, že alkohol doma nemáme, ale já to moc nesleduju. To jedině, že by tam byl nějaký pozůstatek právě z nějaký oslavy, protože u nás to funguje tak, že když je oslava nebo jsou Vánoce, tak se to koupí čistě pro ty lidi, kteří pijou a oni si to většinou vypijou a tím pádem pak doma jako nic nemáme. Snažíme se to nějak dodržovat. Ale jinak jako standardně Ondra doma nepije vůbec, takže není jako důvod mít doma alkohol. Čiže nemáte. A ak ideš na oslavu niekde, pýtam sa to preto, lebo mám vo svojom okolí ľudí, ktorí tiež, dajme tomu, riešili alkohol. A niekedy, ako keby ich to lákalo, že a veď dám si jeden, nič mi nebude, hej, že aspoň si len pripijem a všetko bude OK. Tak si aj dajú. Ty to prípadne ako riešiš? No, ja viem, že... Áno, nepiješ, ale prípadne, či ti to napadlo, alebo... Ani ti to nenapadlo, hej? Ne, protože já vím, jak ty recidivy končí. Já to pak vidím u těch klientů, kteří přesně si mysleli, že si dají tu jednu skleničku a že už to mají zmáknutý a mají to pod kontrolou. A dopadá to tak, že končí ještě v daleko horším stavu, než před tou první léčbou. Míši, možno, že z tvojich vlastných skúseností, ako komunikovať s človekom, ktorý holduje alkoholu? Možno, že ako správne, neviem, či vôbec je to slovné spojenie správna komunikácia fajn, ale možno, že ako na neho, čo tebe nepomáhalo, čo ti možno, že pomáhalo, čomu sa vyvarovať? Já začnu možná od konce, čemu se vyvarovat. Není dobrý to dělat ve chvíli, kdy ten člověk je nějak víc pod vlivem alkoholu. Ono totiž někdy je jako argumentem klientů, když s nima právě řešíme, jak komunikovat, protože nás mnohdy vyhledávají nejdřív rodinní příslušníci. A s nima právě řešíme to, jak to komunikovat s tím jejich blízkým. A oni mnohdy říkají, no ale on je furt jako pod vlivem. Takže je pak potřeba vychytat tu chvíli, kde je pod tím vlivem nejmíň. Je důležitý to řešit v klidu, připravit si argumenty a fakt nejít jako do emocí, do nějakého konfliktu, protože v tu chvíli se to otočí proti vám a ta diskuze nemá absolutně smysl. Je důležitý mít připravenou konkrétní nabídku pomoci.
Prostě našel jsem tohle a tohle, pojď, dojdeme se tam poradit. A nabídnout tu podporu, že s tím člověkem třeba půjdete někam klidně na to první sezení. A je důležitý vydržet, protože ten první rozhovor pravděpodobně nepadne na úrodnou půdu, asi ani ten druhej, ale je potřeba to jako opakovat. Spomenula si pripraviť si argumenty. Lenže človek možno, že nevníma tie argumenty ako adekvátne. Hej. Ja neviem, argument typu, ja neviem, si mama, máš zodpovednosť. Je to argument, alebo čo sú tie podľa teba možno, že fajn argumenty? Spíš možná to vzít z nějakých situací, které se staly v poslední době a připravit si spíš takový ty situace, které byly nějak třeba ohrožující pro toho člověka, případně byly jako nepříjemný, způsobily třeba nějakou ostudu nebo něco takového. Byla to prostě nepříjemná nějaká situace. A samozřejmě, když pak se budou ty konverzace opakovat, tak oni tyhle situace budou jako bohužel přibývat. A fakt to nedělat jako tak, že podívej se, ty se tamhle ožrávala, se tam jak prase. Jo? Tohle není dobrý způsob komunikace. Důležitý je prostě říct, hele, tohle už je po několikátý, kdy nastala takováhle nepříjemná situace, stalo se tam to a to, bylo to pro mě bylo nepříjemný tam s tebou být nebo u toho být. Bolí mě to, není mi v tom dobře, pojďme zkusit prostě s tím něco udělat. Je dobrý na to jít přes ty vlastní pocity, co to s člověkem dělá. Je fajn vracať sa do minulosti, ak človek je abstinujúci alkoholík? Ne. Určitě ne. Není to dobrý. Ale takhle je důležitý, aby... Já nevím úplně přesně, jak funguje léčba na Slovensku, ale vzhledem k tomu, že nás hodně Slováků jako vyhledává, tak myslím, že to nebude žádná sláva, podobně jako u nás v těch státních zařízeních. Ale je strašně důležitý, aby do té léčby byla zapojená i rodina. Jo, protože pak není potřeba se k tomu úplně vracet a vytahovat to někdy jako v nějakých nepříjemných situacích. A to se právě v léčbě by mělo nastavovat, jako vyříkat si ty věci s terapeutem, který je k dispozici a nějak tu rodinu celou jako nechat si možná projít tím, co se dělo, ale v bezpečí té terapie. Nehledě na to, ta závislost se nikdy netýká jenom toho závislého, ale většinou se to týká celého toho rodinného systému. Tam sa hovorí niekedy aj o spoluzávislosti, že vlastne tí ďalší členovia to ako keby isté obdobie akceptujú a tvárne, nehovorím, že tvária, ale môžu pôsobiť, že v podstate zatiaľ to je ešte v nejakej norme, tak to ešte neriešime, pokiaľ to nejako nevypukne možno. Jo, ona ta spoluzávislost ale je v podstatě i o tom, že tam může ten druhej v tom zůstávat z nějaký pozice moci, protože získává nad tím závislým určitou moc. Tam je těch aspektů jako hodně. Alebo... Jo, no, nemusí to být ani úplně manipulace, ale spoluzávislost je téma, kdyby jsme o tom mohli mluvit fakt 4 hodiny, aby jsme ho nahlídli ze všech úhlů, co se tam vlastně může dít. A právě proto, že ten vztah, a nemusí to být jenom partner, partnerka, ale matka, dítě, sourozenci, fakt není zdravý a mnohdy tou závislostí v 99% je fakt zasažená ta rodina, je nějakým způsobem poškozená a je potřeba s tím v té terapii a v té léčbě pracovat. Miši, možno ešte taká otázka. Človek, ktorý príde z liečenia domov, má být téma alkoholu tabu? Ne. Ne, a je to zase něco, co by se mělo hodně řešit v té rodinné terapii, jak si vlastně nastavit tu komunikaci doma. Protože je dobrý si to nastavovat ve chvíli, kdy tam u toho je ten odborník. Aha, čiže s odborníkom to riešiť. Jo, aby nepřišel domů a teď jste si jako tam neříkali, no tak budeme mít doma jenom vodku, když si předtím pil víno. Jo, takhle ne. Je fakt potřeba si ty hranice nějak nastavit a mnohdy je to fakt bez odborníka velmi, velmi těžký čerstvě po té léčbě. Takže i k tomuhle vlastně slouží, nebo by mohla být dobrá ta rodinná terapie. Vy možno doma o alkohole, ako hovoríte, respektíve je to, dajme tomu, že už
ak je potrebné ho spomenúť, spomeniete ho? Alebo, ja neviem, boli obdobia, kedy ste sa tejto téme že vyhýbali, že ako keby alkohol ani neexistuje? Ono je to strašně těžké, jo? My tím, že vedeme Centrum pro léčbu závislosti, právě. U nás je alkohol samozřejmě každodenní téma, nebo jako závislost všeobecně, ale z toho pracovního hlediska, nebo z toho hlediska filmu a besed, není to pro nás téma jako osobní, že bychom řešili alkohol na nějaký osobní úrovni. A ešte predtým, ako ste vlastne, ako vzniklo to vaše centrum, tak predtým, či to bolo také, že nejako... Tak u nás určitě bylo tématem, protože se to týkalo hodně toho táty a tak v tomhle směru, jo. Ale myslím si, že jako u mě, možná to bylo třeba v létě po té léčbě, Ondra totiž odjížděl na nějakou dovolenou s Izabelkou a vím, že tam měl trošku nějaký pochybnosti, jestli to jako zvládnu. A to si myslím, že bylo nějakým naším tématem, ale pak už ne. Miši, teraz spätne, ak možno, že niekto si nevie predstaviť, čo je to tá závislosť? K čomu by si ju ty možno, že prirovnala? Ako si to predstaviť, ak niekto vôbec nevie pochopiť človeka, ktorý je od niečoho závislý? Já myslím, že je hlavně důležitý říct, že ten člověk to absolutně nemá jako ve svý moci. To není něco, co by mohl vůlí nebo nějakým chtíčem změnit. To nejde. Takhle závislost bohužel nefunguje. Ta závislost nějakým způsobem ovládá jako mozek i tělo toho daného člověka a bez odborného zásahu není možný se z té závislosti dostat. Ono se to hrozně těžko popisuje nějak jako jednoduše. Ani to neumím jako líp asi popsat. Ja si to len predstavujem, vieš, ak si každé ráno, večer alebo niekoľkokrát počas dňa potrebuješ umyť zuby, to asi je totálne, je to áno, úplne odveci príklad, ale je to také niečo prirodzené. Tak možno, že tá závislosť je pre niekoho prirodzená istým spôsobom v istom období? Vem si, že máš nasazený nějaký léky a víš, že když by si vysadila, tak seš nějak jako ohrožená na životě. Tak on ten alkohol nějakou dobu působí prostě stejně. A ty víš, že když ho vysadíš, tak se ti strašně přitíží a reálně se to stane. Takže ty v podstatě seš takovým jako kolečku, ze kterého bez toho odborného zásahu prostě nevystoupíš. Protože tvůj mozek funguje přesně na bázi toho, já si ten alkohol musím dát, abych jako přežil, já bez toho nepřežiju. Jo, ty racionálně, když budeš brát prášky, bez kterých víš, že umřeš, tak je to racionální a budeš je brát. U toho alkoholu je to samozřejmě iracionální, ale ten člověk v tom nevidí rozdíl. Jo, ten mozek ti to neukazuje jako rozdílnou situaci. Miši, kedy ti napadla myšlienka, že založíte súkromné centrum na pomoc ľuďom, ktorí bojujú s alkoholom? Když se zabil táta. Protože on spáchal vlastně sebevraždu, když čekal na svoji léčbu a čekal na ní strašně dlouho. A mě už samozřejmě ta myšlenka jako problikla po té mojí léčbě, ale to bylo jako taková myšlenka, že možná někdy. A samozřejmě tahle událost to jako velmi zintenzivnila a začala jsem pracovat na tom, aby se to uskutečnilo. Takže to bylo půl roku po mojí léčbě, někdy v listopadu 2018. Je to taký odvážný krok? Byl to, myslím, velmi odvážný krok, taky mi nikdo nevěřil. Kto ťa v tom najviac podporoval? No určitě Ondra, ale myslím, že měl taky svoje pochybnosti. Prečo pochybnosti? To asi není otázka jako na mě. Jo? Viem, ale či náhodou ste sa o tom nerozprávali? Vieš, že bál sa možno, že do toho opäť nejakým spôsobom padneš? Možno ne, aj to? Myslím si, že jenom věděl, že do toho prostě... Ono to ze začátku fakt nebylo jednoduché. My jsme se snažili Alkos otevřít tak, aby byl vlastně hrazený z dotací, aby byl pro každýho zdarma, na čemž já jsem prostě xkrát jako ztroskotala. Tam si myslím, že možná mohl mít nějaký obavy, jestli po tom alkoholu nesáhnu, protože tam to bylo hodně o nějakém pocitu jako bezmoci, bezpráví, nespravedlnosti. A pak jsem vlastně na nějakou dobu celý ten plán a projekt, protože v tu dobu už do toho byli zapojení psychologové, prostě adiktologové, dala do šuplíku a pak mi vlastně finančně pomohla mamka, takže mě vlastně nezbylo nic jiného, než jít tou cestou, že Alkos soukromý zařízení, ale dneska to vidím jako velmi dobrý rozhodnutí, protože ta léčba má úplně jiný výsledky, než ta, kterou si klienti neplatí. Ale pre teba, ako človeka, ktorý riešil alkohol, ty vlastne s tým alkoholom teraz prichádzaš do kontaktu vo veľkej miere. Denne, no. Ja neviem. Několikrát. Veď to, že teraz vlastne to, ako to už máš uchopené?
Tak pro mě Alkos furt to nějak jako rozděluju, že je to práce, když pro mě jako práce je taková velmi od srdce bych řekla, že je to opravdu takový moje miminko vymazlený. Ale není to pro mě jako téma, že bych si řekla, že mě to může nějakým způsobem stáhnout. Je to jako podnikání, to znamená, že je to spoustu stresu. Myslím si, že v tomhle směru mě to může ohrožovat jako kterýhokoliv jinýho podnikatele, ale to téma jako takový si myslím, že mě neohrožuje, že naopak mnohdy těm lidem jako strašně rozumím, že jsou v té situaci, ve které jsou a jsem jako velmi ráda, že se dostanou k nám a já když pak vidím toho klienta, který přichází první den a vidím ho odcházet po těch 6-8 týdnech, tak to je takový rozdíl, že jsem jako strašně vděčná za to, že se nám to povedlo zrealizovat. Uvedomuje si aj pri vašich, ak vidíš nejakého klienta, že v akom štádiu si kedysi bola ty, v akom stave a teraz často ti to tak, ja neviem, zrkadlia to tvoje? Jo, často. Respektive takhle. Jsou příběhy, které hodně mi to zrcadlejí, kde je to velmi podobný. A pak jsou samozřejmě příběhy, které tolik třeba podobný nejsou, ale některý to je úplně jako, že se do toho vracím. A pak jsem strašně ráda, ale já to říkám našim klientům, jo, že když nastupují tu léčbu, tak já jsem jenom o 7 let dál, než jsou oni, ale jinak mezi náma není žádný rozdíl. Neviem, máš nejaké také najbližšie plány s vašim centrom? Čo by ste možno, že kam by ste až chceli posunúť, aby, ja neviem, bolo dostupnejšie ešte pre väčšiu časť ľudí, alebo aké sú tie vaše najbližšie plány? Naše nejbližší plány. My máme spoustu plánů, jo? Takže to je taky hrozně pro mě těžký to nějak specifikovat. Co se toho, aby bylo dostupnější, tam si myslím, že zatím je to jako neprůchozí. To, co je teď můj plán, je otevřít Alkos pro dospívající, protože to úplně chybí. Akurát som sa chcela opýtať na tvoje deti, ktoré najviac Izabelka vníma, čo sa deje a všetko to okolo. Aj vlastne skrz vlastný príbeh, skrz ocina. Ako ty možno, že deťom hovoríš o alkohole? Prípadne ako im ho buď prezentuješ, ja neviem, už aj teraz možno, že Izabelku upozorňuješ na to, čo sa môže udiať, prípadne ako si sa k tomu postavila? Tak ona v tom je, že od začátku, takže ono s ní není úplně moc potřeba o tom mluvit nějak extra víc, než o tom mluvíme. Já si myslím, že ta o tom ví víc než většina dospělých, takže v tomhle si nemyslím, že tomu věnujeme nějakou extra péči, ale zatím jí bude teprve 10 teďko, jo? Takže zase to musíme nějak uměrně věku. Ona viděla film, aby nějak byla připravená případně na reakci spolužáků a ví, jako, co děláme, proč to děláme a myslím si, že je na nás docela pyšná. Ten detský pohľad na maminu, ktorá to dala, ktorá to dáva, je aký? Čo ti tak možno, že Izabelka hovorí? Alebo aké, ja neviem, povzbudzujete asi v tom, nie? Alebo... No, když zrovna není drzá, není teď v začátku puberty, tak teď mám jako veselé docela, tak jo, tak třeba když viděla ten film, tak tam jako to pro ní bylo hodně emotivní. A pak mi říkala, že je na mě strašně pyšná za to, co jsem dokázala. Ty si na seba pyšná? Hovoríš si to? Pripomínaš si to? Moc ne, ale snaží se mi to říkat lidi okolo. Prečo si to nepovíš aj ty? Já s tímhle mám jako hrozný problém. My jsme se o tom tuhle bavili s Ondrou. Pro mě jako strašně důležitý, že jsou na mě pyšný moje děti, moje rodina, ale já nejsem ten typ, který by si říkal, tyjo, to jsem skvělá, že jsem to dokázala. Já jsem na sebe pyšná za to, že jsem střízlivá, ale to je tak všechno. Nikdy nemáš takéto obdobie, že si to chceš povedať? Ne, moc ne. Tak si to povedz teraz. Jsem na sebe pyšná. A prípadne to aj odkáž tým, ktorí to riešia aktuálne. Možno, že... A čo by si im možno, že odkázala? Veď robíš to konec koncov denne u vás v Alkose, tak ak nás v tejto chvíli počúva niekto, kto možno ešte vie, čo sa deje, nevie urobiť ten krok, ale chcel by, ale nevie. Ako na to? My jsme teďko nechávali dělat oblečení naše, na kterým je věta, kterou já používám od začátku a je pro mě strašně důležitá a ta zní: ne každý, kdo bloudí, je ztracen. A já si myslím, že to je strašně důležitý.
si uvědomit a vždycky ta cesta ven z toho existuje. Ty si toho dôkazom. Ďakujeme krásne, že si našla čas aj na nás, že si k nám prišla aj napriek tým podmienkam, ktoré boli na cestách. Miška Dúfková bola našou dnešnou hostkou. Ja veľmi pekne ďakujem za tvoju výpoveď, tvoje vyznanie a držím palce. Já moc děkuji za pozvání.